Chtěl-li kdo ještě na konci 18. století vyrazit na Šumavu, bylo nutno absolvovat cestu s průvodci, kteří klestili cestu. Na konci 20. století jsme úlohu průvodců převzali my a první zastavení na cestě, kterou jsme proklestili, je důmyslné dílo. Nejvýznamnější dochovaný příklad vzácného typu vodního hradu. Známý ukrutník, ale také jeden z nejbohatších a nejvlivnějších mužů Čech 15. století, pan Půta Švihovský, započal s velkorysou výstavbou rodového sídla Švihova v roce 1480. Dílo se mu podařilo znamenitě, ovšem za cenu své hrozivé pověsti o bezhlavém rytíři, který až dodnes bloudí po cestách nevyzpytatelných. Na Švihově však máte možnost i mnohem příjemnějšího zážitku, nežli je setkání s bezhlavým rytířem. Dřevění herci, kteří pamatují mnoho ze starých dobrých časů, na vás přenesou něco z atmosféry, kdy peklo bylo jediným hororem a Kašpárek kritikem své doby. Plzeň byla jedním z významných center českého loutkářství a snad také proto vlastní Západočeské muzeum v Plzni jednu z nejvzácnějších sbírek loutek. Ty nejvíce ceněné pocházejí až z první poloviny minulého století a vyšly z řezbářské dílny Itala Alessiho. Nejtypičtější protagonisté českých loutkových představení jsou však téměř o století mladší. Většina z nich je ze známé plzeňské loutkářské rodiny Novákových, kde začínal také pozdější národní umělec Josef Skupa, duchovní otec snad nejznámějších a nejoblíbenějších českých loutek Spejbla a Hurvínka. Od dlouhodobé expozice loutek na Švihově je jen malý kousek po cestě, ale obrovský v duchovním vývoji na Klenovou. Hrad, založený již ve 13. století pány z blízkých Janovic, propůjčuje své exteriéry modernímu umění. Klenová bývala jedním z článků řetězce pohraničních pevností. Dnes je naopak jedním z prvních míst, které naši západní sousedé při svých cestách do těchto krajů navštěvují. K malému zamyšlení navštěvují je poměrně více nežli turisté tuzemští. Klenová propadla svému novodobému poslání galerie výtvarného umění cele. Umělecké objekty jsou rozmístěny po celém prostoru bývalého hradu. Také správní budova v 17. století přestavěná na zámek je dnes proměněna ve výstavní síň. Letos až do konce prázdnin se zde můžete setkat s holandskými umělci Pietem Vossem a Gerardem Strijkem. Snad je to duch prvního z českých cestovatelů, humanisty a hudebního skladatele Krištofa Haranta z Položic a Bezdružic, který se narodil právě na Klenové a láká do těchto míst každého novodobého cestovatele, humanistu a milovníka umění. Budete-li při svém putování sledovat zlatonosnou Otavu, narazíte na stejně zlatonosnou Ostružnou a nenecháte-li se zlákat vidinou snadného zbohatnutí také na hrad Velhartice, sídlo slavného pana Buška, kterému bylo popřáno popíjet vína se samotným císařem. Své sídlo začal stavět počátkem 14. století a společně se svými potomky vytvořil dílo vskutku ojedinělé díky zcela jedinečnému prvku v tehdejší hradní architektuře, mostu spojujícím hranolovou věž zvanou Putna se samotným hradem. Pro nás, prosté turisty, byl hrad celá dlouhá léta uzavřen. Důvod byl prostý, několik desítek let trvající rekonstrukce. A přestože rekonstrukce ještě zdaleka není u konce, navštívit tento pošumavský hrádek je dnes možné. A je také možné se zde při troše štěstí setkat s lidmi středověku. Řemeslníky, zpěváky, žoldnéři i žebráky. Hradní prohlídky jsou i tak možné stále pouze v exteriérech, ovšem budoucí expozice budou ode všech ostatních hradních expozic dosti odlišné. Budou totiž mapovat vývoj her s tím, že každý návštěvník si zde bude moci pohrát podle libosti. A milovníky folkloru zde v příštích letech čeká malý skanzen místní architektury. Takže přijďte za pár let na šachy a sklenku vína s panem Buškem z Velhartic. Velhartičtí položili základ také dalšímu z míst, na které vás zveme. Hrad Rábí, snad svojí rozlohou největší české zříceniny, dal vzniknout mnoha pověstem. Jan Žižka zde má svoji bránu, u které měl přijít o své druhé oko. A jeden z majitelů, nám již známý Půta Švihovský, zde skonal tragickou smrtí a odtud se také vydal na svoji nekonečnou pouť bezhlavého rytíře. Dnes zde svoji pouť naopak ukončují mnohé dvojice, aby v romantickém prostředí staleté zříceniny započaly pouť novou, manželskou, ovšem s hlavou na správném místě.
ale nemáte-li právě chuť absolvovat ve zdejší konírně a zároveň obřadní síni svatbu, přijďte alespoň na veselku, na výstavu trvající až do konce prázdnin. Vystavují zde otec a syn Jindřich Veselka a Jindřich Veselka. A nezláká-li vás ani toto veselé umění, snad to bude mistr Sokolník a opeřenci, kteří mu sedli na lep. Na požádání vám bude předveden pravý sokolnický výcvik dravců nejdravějších, totiž orlů, ale i prostých kání či poštolek. A možná právě tady vám mohutná orlí křídla připomenou, že příroda i historie do našeho života patří a že prázdniny ještě zdaleka nekončí.